Překvapili tím, že samozřejmě se připravili sami, čím by chtěli poděkovat těm účinkujícím, co jsem byla velice ráda. Jako, měla jsem hroznou trému, prostě to už se našla po mně a chtělo se mi teda i brečet, to je fakt. Ta hudba, známý zvenku tu hudbu, chodila jsem do Národního divadla například na Carmen. No a teď ty vzpomínky a teď vůbec ten projev její, jo, jako skutečně moc se mi to líbilo a připomnělo mi to spoustu krásných okamžiků. A ty interpreti na ty kytary, ty teda, jak oni procítili, to hráli, prostě bylo to něco nádherného, hodně mi to dalo, mám zase na co dlouho vzpomínat. A vorher will ich sagen, dass ich bin Cecilia Toledo, okay, aus Chile, Sudamerika. Und ich spreche normalerweise Spanisch, okay? Und ich bin sehr glücklich hier zu sein. Já možná díky tomu, že pracuji na generálním ředitelství, kde teda uklízím, tak jsem o tom třeba věděla víc než tady děvčata. Já jsem věděla, že hudebníci budou tři. Jestli to budou tři muži nebo tři ženy, to jsem nevěděla. A věděla jsem pravděpodobně, že to bude kytara. Ale nic víc, to ne, to bylo překvapení. Očekávala jsem teda něco úplně jiného, myslela jsem, že to bylo nějaký duchovní písničky nebo něco takového, ale tady to jsem teda vůbec nečekala a příjemně mi to překvapilo, můžu říct. Salgamos a volar, querida mía, sumita mi ilusión super. Salgamos a volar por las cornisas con una golondrina en el motor y de afuera nos aplauden viva, viva los locos que inventaron el amor. Y un ángel, y un soldado, y una niña nos da
valsecito bailaba. No sale a saludar la gente linda. Provoca campanarios con la risa. Al fin me miras y me cantas. Vzpomenete si, co vám šlo hlavou, když skladby? Když mi šlo hlavou, tak některé písně, samozřejmě třeba z té opery Carmen, byly známé a co mi šlo hlavou, krása, libo zvuku, líbilo se mi to. Mm-hmm. Snažil jsem se co nejvíc vnímat tu hudbu a pocity jako krásy. Carmen, opera Carmen, Sie ist bös und gut. Ohne Dobra ist la. In dieser Arie von dieser Opera, das heißt La Seguidoria, sie werde für einen Soldat tanzen. Sie ist gefesselt. Takže tato árie, kterou teď uslyšíte, vypráví o Carmen, která se bude snažit přesvědčit toho vojáka. Sie hat etwas Schlechtes getan und sie ist im Gefängnis. Ona je ve vězení a je spoutaná a bude ho teď se snažit přesvědčit, aby ji rozpoutal. Und sie versucht ihn zu überzeugen, sich freizulassen. Okay. Und sie verspricht ihm, dass sie tanzt für ihn. Ona mu za to slíbí, že bude pro ně tančit. Okay. Byla pěkná, jo. To já mám hudbu strašně ráda v jakémkoliv žánru a prostě když člověk se do té hudby prostě vžije a poslouchá ji, tak prostě z vás upadne úplně všechno a zapomene na to, kde se nacházíte. Jo. Co jsem myslela? Já jsem se úplně odpoutala od toho, že jsem zavřená. Já jsem to prožívala tak, jako kdyby byla na koncertu, nebo jsem se alespoň snažila. Spíš vžít se do toho, že prostě mám tu možnost ten koncert poslechnout, že mám možnost slyšet dobrýho hudebníka, přitom tady v tomhle prostředí, jo, protože vlastně je to, jak jsem řekla, no, prostě výjimečné. Co mi šlo hlavou? Tak vzpomněla jsem se asi hlavně na chvíle venku, na to, že bych prostě hrozně ráda byla teď třeba se svojí dcerou nebo venku s rodinou, no na to prostě, jaký to bylo, když jsem na takový koncerty chodila venku. Prostě velký přání, už aby to všechno bylo za mnou a mohla jsem zase normálně žít a fungovat. Thank you.
mám tuhle hudbu hrozně moc rád, španělskou, nebo Carmen, něco mi to říká, no. Já jsem tanečník, takže se mi to opravdu líbilo, kolik měl jsem i chuť stát z židle a zatancovat si, ale nešlo to bohužel, takže jsem si mohl jenom poklepávat takhle nohou. Hrozně krásné myšlenky jsem si představoval, že jsem někde umře se svojí láskou a že se milujeme. Takový myšlenky jsem měl. No tak tu chvíli jsem si říkala, že bych byla radši, samozřejmě, že bych byla radši doma, jo, než abych byla vlastně tady. No a hlavně u svých blízkých, u své rodiny a nevím, no. Vzpomněl jsem si na domov, na rodinu, přátelé. No, byly to vzpomínky na to, co jsme zažívali venku. No. Je to super a doufám, že to znova zažijeme. Next aria. Příští aria. Heißt Habanera. Jmenuje se Habanera. Und sie spricht über die Liebe. Vypráví o lásce. Liebe muss frei sein. O tom, že láska musí být volná. Wenn ich dich liebe, wie ist das? Wenn du mich nicht liebst, dann liebe ich dich. Okay? Je o lásce, že když já tě miluju, ty mě nemiluješ. Aber wenn ich dich liebe, wirklich, dann solltest du vorsichtig sein. Ale jestli tě nějak opravdu miluju, tak si dávej pozor. Und man sollte nicht die Liebe fassen, die Liebe ist frei. Lásku nemáme uchopovat, nemáme ji držet, protože chce být volná. V tu chvíli prostě jsem se cítila úplně jinak, jako kdybych zavřená nebyla a prostě bylo to hrozně moc krásný, to se nedá ani vysvětlit, já to neumím prostě tak vysvětlit, jo, hrozně moc jsem se prostě cítila, že prostě, že nikdo se mnou je, že nejsem sama.
Co ale trápí mě moc, o tom nemá nikdo zdání, že až pustí mě ven, čeká mě lidí mračení a pohrdání. Je to pro mě krutá daň a otevřená stále bude rána, že za tu chybu svou jsem společností již cejchována. Kdo branou vězení neprošel, ten nepochopí. Vždyť stát se to může každému, tak proč být slepý? Přeji si, aby mi od dcery mé zpět láska zase byla dána. Chci znovu milovat a být milován. Pocity, ale některé ty pocity jsou společné i s ostatními ženami tady ve Výkonu trestu. No a chtěla jsem sdělit vlastně, co jsem prožívala, když se mi ten případ stál, když se to začalo odvíjet, co mě trápilo, bolelo, s čím jsem se potýkala, o co jsem přišla, kam jsem se pak dostala, znamená včetně teda této Výkonu trestu do řep. No a o tom, co prožívám teď, na co myslím, na co vzpomínám, no a co bych hlavně chtěla a co mě trápí, až vyjdu někdy ven, no bohužel to pro následování těch myšlenek a to, že se na vás někteří lidi z místa bydliště, prostě co vás znají, budou třeba špatně dívat, ačkoliv by se třeba ověřili, proč tomu tak bylo, nebo že se tam vlastně může opravdu dostat každý dneska. Filmy jsou jak good. Jsou wie soll ich sagen, bewegt bei dieser Gelegenheit für Frauen, nicht mehr für Männer. Das ist mein erstes Mal, dass ich in einem Frauengefängnis bin. Und ich fühle mich sehr wohl dabei. Weil Frauen eine andere Sensibilität haben. Die haben viel mehr verstanden von meinen Gefühlen und von der Musik, als vielleicht ein Mann das machen konnte. Als Künstlerin, man spürt so etwas. Es ist ganz Besonderes. Und vor allem, ich bin sehr begeistert. Ich meine, man trifft sich immer mit interessanten Menschen, aber die Schwester Consolata hat mir sehr, sehr beeindruckt. Das ist eine Frau voll mit Leben und Liebe und jung noch. Und ich glaube deswegen, Sie sehen hier, dass die Frauen nicht so traurig sind, sondern durch diese Liebe hat sich wahnsinnig viel entwickelt, im guten Sinn. Takže děkujem našim přátelům za všechno a současně tady naši zpěvačce na památku. Jsi čtvrtý, ale Danke!